Jak může něco, co váží stovky tun, zůstat ve vzduchu hodiny? To je otázka, která se objevuje znovu a znovu, i když není vyslovena nahlas, protože stačí si představit letadlo a pochybnosti se objeví samy. Komerční letadlo může snadno překročit 100 tun a přesto vzlétne, stabilizuje se a překonává celé kontinenty, jako by bylo porušení gravitace něco triviálního. To se nezdá být skutečné. A přesto se to děje každý den. Na letišti letadlo zrychluje po dráze. Získává rychlost, vibruje, zvedne nos a během několika sekund vzlétne, zatímco zvuk roste a všechno se zdá být stlačeno do jediného okamžiku. Vzlétá s jemností, která odporuje jeho velikosti a jak stoupá a mizí mezi mraky, pocit přetrvává. Tady začínají špatné představy. Někteří říkají, že křídla vysávají vzduch. Jiní si myslí, že letadlo pluje, protože vzduch nad ním cestuje rychleji než pod ním. Mnozí si myslí, že motory ho udržují ve vzduchu, nebo dokonce, že letadlo váží méně, když se pohybuje, ale žádná z těchto myšlenek samostatně nevysvětluje, co se vlastně děje na křídlech. Skutečností je, že letadlo létá, protože jeho design nutí vzduch chovat se určitým konkrétním způsobem. Není to magie ani intuice, ani jen rychlost. Je to fyzika aplikovaná s neuvěřitelnou precizností, ale pokud to není magie ani pouhá rychlost, co se vlastně děje, když vzduch narazí na křídlo? Vzduch neprochází křídlem jen tak, je nucen změnit svou trajektorii a přizpůsobit se tvaru, který najde. A je tato změna, která umožňuje letadlu stoupat a zůstat ve vzduchu. Neodpovídá pasivně, ani neudělá letadlo lehčím. Všechno se děje, protože křídlo je navrženo tak, aby manipulovalo tokem vzduchu s extrémní precizností. Profil křídla, příčný tvar křídla, je klíčový v celém tomto procesu a i když na první pohled vypadá křídlo rovně, jeho vnitřní struktura je pečlivě zakřivená, z horní části zaoblenější a spodní části mírně plochéjší, což nutí vzduch rozdělit se na dvě cesty, když narazí na křídlo. Jedna část toku vzduchu prochází nahoře a druhá dole, ale necestují stejně, protože design křídla vede vzduch na konkrétní a kontrolovanou cestu, která způsobuje změny v rychlosti, tlaku a směru. Tato cesta vzduchu nejenže mění jeho rychlost a tlak, ale také ho tlačí dolů. A jedna ze základů vztlaku se rodí právě z tohoto odklonu, protože když křídlo postupuje, tlačí část vzduchu tímto směrem a podle 3. Newtonova zákona každá akce má stejně silnou a opačnou reakci. Takže pokud křídlo odkloní vzduch dolů, vzduch tlačí křídlo nahoru. Tato reakce přispívá významně k síle, která udržuje letadlo ve vzduchu, zejména při vysokých úhlech náběhu nebo během manévrů, kdy je tlak vzduchu intenzivnější. Ale vztlak nezávisí pouze na této reakci, do hry vstupuje také rozdíl tlaků mezi horní a dolní stranou křídla, protože díky zakřivené formě profilu vzduch, který proudí nad křídlem, se zrychluje více než ten, který prochází pod ním. A tento nárůst rychlosti snižuje tlak na horní straně, zatímco tlak pod křídlem zůstává relativně vyšší. Tento kontrast vytváří vertikální sílu směrem vzhůru, která přispívá k vzestupu letadla. Je to princip Bernoulliho aplikovaný na let, ale je to pouze kousek skládačky. S kombinováním těchto účinků vzniká vztlak z odklonu vzduchu dolů a z rozdílu tlaků kolem křídla, nikoli jako souboj mezi Newtonem a Bernoullim nebo jako jediná vysvětlující teorie, ale jako složitý fenomén, kde oba principy pracují současně a vzájemně se posilují. Výsledkem je konstantní, jemná a překvapivě stabilní síla, která udržuje letadlo ve vzduchu po celou dobu letu. Pokud pozorujeme tok vzduchu kolem křídla, vidíme, jak se zakřivuje, zrychluje a dokonale přizpůsobuje tvaru povrchu. Vzduch se drží na křídle díky vlastnímu chování, sleduje jeho tvar a vytváří podmínky potřebné k tomu, aby letadlo zůstalo ve vzduchu, což umožňuje pochopit, že vztlak není abstraktní koncept, ale něco, co lze vidět, měřit a pochopit skrze pohyb vzduchu. Pochopení toho, jak vzniká vztlak, otevírá základní otázku. Nestačí, že křídlo vztlak vytváří, důležité je, kolik vztlaku dokáže generovat v každé fázi letu,
protože letadlo potřebuje více při vzletu, méně při klesání a přesnou rovnováhu při letové hladině. Pokud křídlo může vytvářet vztlak, co určuje, kolik vztlaku skutečně generuje v každém okamžiku letu. Vztlak se neobjevuje vždy se stejnou intenzitou, neustále se mění v závislosti na podmínkách letu a je spojen s tím, jak křídlo narazí na vzduch a jakou rychlostí kolem něj vzduch proudí. Úhel, pod jakým křídlo řeže vzduch, a rychlost, jakou jím vzduch prochází, spolupracují neustále od vzletu až po přistání a určují rozdíl mezi jemným udržením letadla ve vzduchu nebo přiblížením se k aerodynamickým hranicím. Mezi těmito faktory úhel náběhu popisuje úhel, který křídlo vytváří vůči proudu vzduchu, který na něj narazí, a když se křídlo více nakloní k relativnímu větru, tento úhel se zvětší, zatímco pokud se křídlo zarovná s tokem, úhel se zmenší. Tento úhel určuje, kolik vzduchu se odkloní dolů a tím pádem kolik vztlaku se vytvoří, protože větší úhel generuje silnější vzestupnou sílu až do určitého bodu. Během letu pilot pomocí ovládacích prvků letadla neustále upravuje tento úhel jako přirozenou součást řízení, udržujíc jemnou rovnováhu, kde několik stupňů rozhoduje mezi stabilním letem a přiblížením se k aerodynamickým hranicím. Kromě úhlu náběhu působí rychlost vzduchu jako druhý základní pilíř, protože pro generování vztlaku křídlem je nutné, aby vzduch proudil určitou rychlostí. A čím rychleji se letadlo pohybuje, tím více částic vzduchu naráží na křídlo, což vede k většímu vztlaku. To je důvod, proč těžké letadlo může vzlétnout s dostatečnou rychlostí, protože křídla generují potřebnou vertikální sílu, zatímco při letu v křížení stabilní rychlost udržuje konstantní vztlak a při přiblížení, kdy letadlo zpomaluje, je třeba jiné strategie, jako je zvýšení úhlu náběhu nebo vysunutí klapek k vyrovnání ztráty toku vzduchu. Důležité je pochopit, že úhel náběhu a rychlost nefungují nezávisle, ale jako neoddělitelný pár. Letadlo může zvýšit vztlak zvýšením úhlu náběhu, ale pokud je rychlost příliš nízká, tento nárůst přestává být účinný a stejně tak může letadlo letět velmi rychle, ale pokud je úhel náběhu příliš nízký, vztlak nebude dostatečný. Aerodynamika letu je v podstatě umění správně kombinovat tyto dva parametry, aby se v každé fázi letu vytvořila přesná množství vzestupné síly. Když se tato rovnováha naruší a úhel náběhu se zvýší nad jeho přirozený limit, křídlo již není schopné správně odklonit vzduch dolů. Tok vzduchu se oddělí od povrchu a vztlak se zhroutí, což je jev známý jako stal nebo ztráta, který nemá nic společného s vypnutím motorů, protože se jedná o aerodynamickou ztrátu, nikoliv mechanickou. Křídlo přestane generovat dostatečnou sílu, protože úhel je příliš vysoký pro dostupnou rychlost. V tomto okamžiku musí pilot sklonit nos letadla, aby znovu získal rychlost, umožnil toku vzduchu, aby se připojil ke křídlu a obnovil vztlak. Při pomalém letu piloti jasně vnímají tento limit, protože pokud letadlo ztratí příliš mnoho rychlosti, musí mírně sklonit nos letadla, aby urychlili a zabránili tomu, aby křídlo dosáhlo tohoto kritického úhlu. Je to gesto, které by se mohlo zdát jednoduché, ale zahrnuje celou podstatu aerodynamické rovnováhy s úhlem, rychlostí a tokem pracujícími společně. Teď pochopení toho, jak vzniká vztlak, je jen polovina věci. Letadlo musí nejen vytvářet vzestupnou sílu, ale musí ji také udržovat stabilní po celou dobu. Dokonce i během manévrů nebo změn letu, zachovávající rovnováhu bez kývání nebo ztráty kontroly. Pokud vztlak závisí na úhlu a rychlosti, jak tedy letadlo dokáže zůstat stabilní, rovné a nivelované i při turbulencích nebo změnách větru? Tato schopnost zůstat vyvážená nezávisí pouze na pilotovi nebo výkonu motoru, ale na tom, jak je samo letadlo navrženo, aby reagovalo na rušivé vlivy a přirozeně se vrátilo do své stabilní pozice. Letadla jsou navržena tak, aby se sama korigovala, aby se postupně vrátila do rovnováhy, když něco naruší jejich trajektorii. Tento přirozený sklon vrátit se do stabilní pozice nazýváme stabilita a bez ní by bylo i letadlo dokonale udržované ve vzduchu těžké ovládat.
Podélná stabilita je zodpovědná za kontrolu pohybu nosu letadla, čímž se zabrání tomu, aby směřoval příliš nahoru nebo dolů. Toho je dosaženo díky horizontální ocasní ploše, která funguje jako malý obrácený křídlo umístěné na zadní části letadla, protože těžiště letadla je mírně vpřed vůči středu vztlaku hlavního křídla, což vytváří moment, který by měl sklon nosu letadla tlačit dolů. Ocas kompenzuje tento efekt tím, že generuje malou sílu směrem dolů a ačkoliv se to může zdát protichůdné, tento sestupný tlak je tím, co zajišťuje, že pokud letadlo utrpí rušení, nos se vrátí do stabilní polohy, aniž by pilot musel okamžitě zasahovat. Po této rovnováze podélné osy je to boční stabilita, která udržuje křídla v rovině, takže pokud náraz větru sníží jedno křídlo, design letadla zajistí, že tento efekt se přirozeně koriguje díky dihedru, což je mírné vzestupné naklonění křídel. Když jedno křídlo klesne, získá větší vztlak a když se zvedne, dostane méně, což vytváří nerovnováhu, která tlačí letadlo zpět do stabilní pozice. Je to jemný, ale neuvěřitelně účinný design, který zajišťuje, že letadlo se nebude neustále naklánět, ani když jsou podmínky větru proměnlivé. K tomuto rovnovážnému stavu přispívá také směrová stabilita, která kontroluje tendenci letadla udržovat se směřující dopředu. Klíčovým prvkem je vertikální stabilizátor, známý jako směrový kormidelní ocas. Když nějaká rušivá síla způsobí, že letadlo začne uhýbat do strany, velká vertikální plocha směrového stabilizátoru vytváří sílu, která jej znovu zarovná s proudem vzduchu. Bez tohoto prvku by letadlo ztratilo stabilitu a začalo by se otáčet nekontrolovaně, zatímco s ním je jakýkoliv boční pohyb rychle kompenzován. Spolu s těmito třemi formami stability působí ovládací plochy, které umožňují pilotovi měnit postoj letadla, když je to nutné. Alerony, umístěné na koncích křídel, kontrolují náklon. Elevátory na horizontálním ocasním křídle kontrolují náklon hlavy a směrové kormidlo kontroluje kývání. Každá z těchto ploch lokálně mění tok vzduchu, což upravuje vztlak kontrolovaným způsobem. Díky tomu může pilot otáčet, stoupat, klesat nebo udržovat let vyrovnaný s přesností. Abychom si to představili jednoduše, představme si turbulenci, která tlačí jedno křídlo dolů. Tvar křídla, dihedr a rozložení toku vzduchu způsobí, že toto křídlo vytvoří více vztlaku a začne znovu stoupat. Letadlo se tak prakticky samo opraví. Je to ekvivalent v letectví k objektu, který se vždy vrátí do své stabilní pozice, když je lehce zatlačen. Tato kombinace podélné, boční a směrové stability je to, co umožňuje letadlu létat rovně i za měnících se podmínek. Bez ní by pilot musel neustále opravovat každý pohyb, což je nepraktické při dlouhých letech nebo složitých manévrech. S ní se letadlo chová jako stabilní, předvídatelná a bezpečná platforma. Ale vztlak nezačíná ve vzduchu. Má klíčový okamžik, kdy skutečně vzniká, když se rychlost, úhel a řízení poprvé setkají ve vzduchu. Pokud letadlo zůstává stabilní během letu, jak tedy generuje potřebnou sílu, aby vzlétlo s hundrými tunami a odlepilo se od země? Vzlet je okamžik, kdy se celá teorie vztlaku stává realitou, protože aby letadlo naložené desítkami nebo dokonce stovkami tun vzlétlo, musí generovat vzestupnou sílu větší než jeho vlastní hmotnost, což se stane pouze tehdy, když se spojí tři základní prvky. Výkon motorů, dostatečná rychlost na dráze a správný úhel náběhu v ten správný okamžik. Tady se aerodynamika, řízení a inženýrství letadla spojují k dosažení jediného cíle – létat. A vše začíná na dráze vzletu, kdy motory generují obrovský tah a urychlují letadlo po dráze. Jak se rychlost zvyšuje, křídla začínají pracovat efektivněji, vzduch s větší intenzitou naráží na křídla, tok vzduchu nad jejich povrchem se stává plynulejším a vztlak postupně roste. Zvenku to vypadá jednoduše, letadlo zrychluje a vzlétá, ale ve skutečnosti je každý okamžik pečlivě vypočítán. Pilot udržuje letadlo vycentrované, sleduje rychlost, kontroluje směrové kormidlo a dohlíží na to, aby zrychlení bylo adekvátní. V této fázi přicházejí na řadu tzv. Kritické rychlosti. První je V1, rychlost,
od které už není bezpečné vzlet zrušit, a od tohoto bodu musí pilot pokračovat, i když nastane závada. Pak přichází VR, rychlost pro rotaci, při které pilot jemně zatáhne za páku, aby zvedl nos letadla, čímž zvýší úhel náběhu až do chvíle, kdy vztlak vzroste natolik, že umožní letadlu se odlepit od země. Poté přichází V2, minimální bezpečná rychlost po rotaci, která zajišťuje, že letadlo bude schopno stoupat i v případě, že jeden motor přestane fungovat. Tento okamžik označuje rotaci, chvíli, kdy letadlo začne letět, když pilot zvedne nos letadla a změní úhel, pod jakým křídlo řeže vzduch, což způsobí, že vztlak rychle vzroste, až letadlo opustí dráhu. Je to precizní pohyb na milimetr. Pokud se provede příliš brzy, letadlo nemusí mít dostatečnou rychlost pro let. A pokud příliš pozdě, dráha může být příliš krátká. Přesnost je zde klíčová. Hladký, koordinovaný pohyb provedený přesně v správný okamžik přeměňuje horizontální rychlost na vertikální sílu směřující vzhůru. Aby se v této fázi pomohlo, křídla vyklápí klapky a slaty, zařízení, která zvyšují zakřivení křídla a umožňují letadlu generovat více vztlaku při nižších rychlostech. V tomto systému klapky, umístěné na odtokové hraně, zvětšují účinnou plochu křídla, zatímco slaty, umístěné na náběžné hraně, umožňují lepší průtok vzduchu a brání tomu, aby křídlo ve vysokém úhlu náběhu při nízké rychlosti ztratilo vztlak. Díky těmto systémům může velké letadlo vzlétnout bez nutnosti neuvěřitelně dlouhých drah. Jak letadlo získává rychlost, vztlak se stává ještě efektivnějším, což umožňuje, aby se klapky postupně stahovaly zpět, zatímco letadlo se připravuje na počáteční stoupání. Tento proces ovlivňuje i hmotnost letadla a atmosférické podmínky. Čím více je letadlo naloženo, tím vyšší rychlost bude potřebovat k vygenerování dostatečného vztlaku. Navíc studený vzduch je hustší, což znamená, že poskytuje více vztlaku než teplý vzduch. Proto letadlo vzlétá rychleji v chladných podmínkách nebo na letištích na úrovni moře, zatímco na vysokohorských letištích nebo v horkých podmínkách musí být dráha delší. Všechno, co se děje během vzletu, umožňuje lépe pochopit jeden z nejrozšířenějších mýtů mezi veřejností. Co se stane, pokud motory selžou? Existuje představa, že bez motorů letadlo jednoduše spadne, ale realita je velmi odlišná. Pokud letadlo vzlétne díky vztlaku, otázka se téměř nevyhnutelně objeví. Může letadlo i nadále létat, i kdyby motory úplně selhaly? Letadlo skutečně nepotřebuje motory, aby zůstalo ve vzduchu nějakou dobu, protože to, co zmizí při selhání motorů, je tah, ne vztlak. Pokud si zachová dostatečnou rychlost a bude pokračovat v pohybu vzduchem, křídla stále fungují a let není okamžitě přerušen, takže letadlo začne klesat kontrolovaným způsobem, přeměňuje výšku na rychlost a zůstává plně aerodynamickým strojem schopným se udržet ve vzduchu. Když motory přestanou vytvářet tah, letadlo začne fungovat jako těžký, ale efektivní kluzák. Energie přestává pocházet z paliva a začíná záviset na akumulované výšce. Ve velkých výškách může komerční letadlo urazit značné vzdálenosti bez motorů, protože jeho rozpětí a design křídel umožňují, aby tok vzduchu i nadále generoval vztlak, pokud mezi křídlem a vzduchem stále existuje relativní pohyb. Klouzání funguje takto. Letadlo pomalu ztrácí výšku výměnou za pokračování v pohybu. Nepohybuje se setrvačností, ale protože pilot upravuje úhel náběhu a nos letadla, aby udržel vhodnou rychlost. U mnoha moderních komerčních letadel je poměr klouzání mezi 15 a 20 km na každý kilometr, který klesnou, a modely jako Airbus A320 mohou snadno překročit 100 km dosahu bez tahu, pokud startují z velké výšky. Proto v případě ztráty motorů má pilot skutečný čas a prostor pro analýzu situace a rozhodnutí, kam se vydat. V tomto scénáři se role pilota stává klíčovou, protože to první, co musí udělat, je mírně sklonit nos letadla, aby udržel vhodnou letovou rychlost.
Přirozeně se to může zdát neintuitivní pro někoho, kdo není obeznámen s aerodynamikou, ale je to zásadní, protože pokud pilot udrží nos letadla příliš vysoko, rychlost klesne, tok se oddělí od křídla a letadlo vejde do ztráty vztlaku. Mírné sklopení nosu umožňuje obnovit tok vzduchu, udržet vztlak a zachovat kontrolu. A odtud pilot spravuje energii, směr a rychlost klesání, aby nasměroval letadlo na nejbezpečnější místo, ať už je to letiště, blízká dráha nebo vhodná oblast pro nouzové přistání. Skutečný příklad se stal v 80. letech s Boeingem 767 společnosti Air Canada, známým jako Gimli Glider, který ztratil oba motory během letu a pokračoval v klouzání rychlostí asi 400 km za hodinu, dokud úspěšně nepřistál bez obětí. Případy jako je tento ukazují, že klouzání není improvizovaný nebo výjimečný manévr, ale schopnost, která je součástí samotného aerodynamického designu letadla. Klouzání ukazuje, jak daleko může aerodynamika dosáhnout sama o sobě, ale také otvírá nevyhnutelnou otázku. Udržet trajektorii, řídit energii a rozhodnout, kam se vydat, nezávisí pouze na tom, jak se křídla chovají ve vzduchu. Pokud letadlo může pokračovat v letu bez motorů, kdo se stará o to, aby zůstalo stabilní, bezpečné a kontrolované v tak delikátních situacích? Fyzika letu vysvětluje, jak vzduch, křídla a pohyb generují vztlak. Ale je to pilot, kdo tuto teorii mění v přesné akce uvnitř kabiny. Když letadlo ztratí motory, prochází turbulencemi, zpomaluje při přiblížení nebo vykonává složitý manévr, není to sama aerodynamika, která udržuje rovnováhu, ale neustálá interakce mezi inženýrstvím letadla a lidským úsudkem, který vede každé rozhodnutí. Vztlak existuje díky designu, ale jeho řízení v každém okamžiku letu závisí na schopnosti pilota interpretovat, co se děje ve vzduchu a jednat přesně, aby udržel letadlo stabilní a bezpečné. Jednou z hlavních funkcí pilota je jednat jako skutečný správce energie, protože nejen řídí letadlo, ale neustále spravuje vztah mezi rychlostí, úhlem náběhu a výškou. Tyto tři prvky udržují rovnováhu letu a jakákoliv změna jednoho z nich ovlivňuje ostatní. Pilot spravuje tuto energii, aby stoupal, klesal, udržoval let rovně a nivelovaný nebo prováděl manévry s přesností. Ačkoliv má podporu automatických systémů, stále je to on, kdo dohlíží, opravuje a přijímá rozhodnutí a také udržuje neustálou komunikaci přes rádio s řízením letového provozu, aby koordinoval akce a vybral nejlepší možnost, když se podmínky rychle mění. V rámci tohoto neustálého řízení letadla má hlavní roli řízení hlavy, protože přímo ovlivňuje úhel náběhu a je řízeno pomocí elevátorů umístěných na ocasu. Když pilot jemně zatáhne za páku, nos letadla stoupá a úhel náběhu se zvyšuje, což zvyšuje vztlak, zatímco když tlačí páku vpřed, nos klesá a vztlak se snižuje. Ačkoliv tyto pohyby mohou vypadat jemně, aerodynamický efekt je obrovský. Pilot cítí, jak letadlo reaguje a neustále upravuje jeho postoj, aby udržel stabilní tok vzduchu nad křídlem. Kromě řízení hlavy vstupuje do hry také řízení bočního a směrového pohybu, kde alerony umístěné na koncích křídel umožňují pilotovi ovládat náklon a naklánět letadlo doleva nebo doprava. Tento náklon mění vztlak, protože křídlo, které klesá, generuje více vztlaku a křídlo, které stoupá, generuje méně. Zatímco směrové kormidlo umístěné na vertikálním stabilizátoru se stará o řízení a udržuje letadlo ve správném směru, což vyžaduje od pilota precizní koordinaci mezi rukama a nohama pomocí aleronů a pedálů směrového kormidla, aby prováděl hladké, přesné a bezpečné manévry i za podmínek bočního větru nebo turbulencí. V rámci tohoto neustálého řízení letu se objevuje další oblast, kde je dovednost pilota klíčová – řízení stalu nebo ztráty vztlaku. Piloti jsou vyškoleni, aby ztrátu vztlaku detekovali, vyhnuli se jí a rychle se zotavili tím, že rozpoznají její signály prostřednictvím vibrací v ovládacích prvcích, změn v reakci letadla nebo indikací na přístrojích a jednají tak, že mírně skloní nos letadla, aby obnovili rychlost a umožnili vzduchu znovu přilnout k křídlu.
Tato akce, na první pohled jednoduchá, vyžaduje praxi, úsudek a klid. A je zásadní součástí pravidelného tréninku v simulátorech. Piloti věnují velkou část svého výcviku a kariéry zdokonalování těchto dovedností, trénují v simulátorech extrémní podmínky, poruchy ztráty vztlaku, silné turbulence a nepravděpodobné situace, aby v reálném letu byla jejich reakce automatická, jasná a efektivní. Stabilita letu nezávisí jen na aerodynamice letadla, ale také na mysli, která tuto aerodynamiku interpretuje a jedná s ní. Z této přípravy vzniká lidský rozměr letu, kde křídla, úhel náběhu, rychlost, stabilita, vzlet a klouzání přestávají být izolovanými pojmy, když je někdo v kabině promění v přesná rozhodnutí. Letadlo může generovat vztlak samo o sobě, ale je to zkušenost pilota, která tuto sílu mění na bezpečný a stabilní let, udržujíc rovnováhu mezi fyzikou, řízením a lidským úsudkem. To, co se předtím zdálo téměř jako magie, vidět stroj o váze stovek tun, jak se hladce zvedá a zůstává ve vzduchu, se nyní ukazuje jako výsledek přesné interakce mezi aerodynamikou, energií a lidským řízením. Vztlak vzniká při setkání křídla s vzduchem, mění se s rychlostí a úhlem náběhu a zůstává stabilní díky designu letadla a rozhodnutím, která jsou přijímána v každém okamžiku letu. Od vzletu až po schopnost klouzat bez motorů, vše je součástí stejného systému v neustálé rovnováze. Hlavní myšlenka je nyní jasná. Letadlo létá ne proto, že by plulo, ne proto, že by bylo při pohybu lehčí, ani proto, že by motory držely letadlo. Letí proto, že jeho křídla manipulují s vzduchem tak efektivně, že generují sílu schopnou překonat gravitaci. Vztlak není tajemství ani optický trik. Je to fyzika, která pracuje s neuvěřitelnou přesností. Křídlo odklání vzduch dolů, vytváří tlakové rozdíly a tím vytváří sílu, která letadlo posouvá vzhůru. Všechny tyto procesy probíhají, zatímco rychlost a úhel náběhu se kombinují k vytvoření přesného množství vztlaku, které letadlo potřebuje v každé fázi letu. Příště, až divák uvidí letadlo zrychlovat po dráze a vzlétat, již neuvidí pouze kovovou strukturu zvedající se do vzduchu. Uvidí výsledek rovnováhy mezi neviditelnými silami. Pochopí, jak se tok vzduchu přichytí k křídlu, jak vztlak vzroste během rotace a jak je letadlo schopno udržet stabilitu během tisíců kilometrů. Dokonce si bude moci představit, jak by pilot v případě selhání motorů dokázal řídit energii a klouzání, aby letadlo dostal na bezpečné místo. Obraz letadla ve vzduchu již nebude nepochopitelnou podívanou, ale fascinujícím příkladem aplikovaného inženýrství. Celá tato fyzika však dává smysl pouze proto, že existují lidé, kteří ji dokážou interpretovat a ovládat. Piloti se svým neustálým tréninkem a technickou citlivostí proměňují vztlak v bezpečný a stabilní let. Upravují rychlost, úhel náběhu, alerony, směrové kormidlo a elevátory, aby každá část letadla zůstala v rovnováze. Díky jejich úsudku a zkušenostem se věda o letu mění na skutečný zážitek pro miliony pasažérů každý den. A tak uzavíráme tuto cestu. Pokud tě zajímalo, jak letadlo může zůstat ve vzduchu a chceš pokračovat v objevování, jak tyto inženýrské zázraky opravdu fungují, přihlas se a přidej se k nám v dalších videích. Ještě je mnoho fascinujících tajemství, která čekají na odhalení o strojích, které pohánějí svět.